Nedávno jsem se tak zamýšlel a zamyslel jsem se až tak, že jsem vlastně asi jediný Brawl Stars YouTuber, který nenatáčel Mapmaker mapy a celkově téma Mapmaker. A Mapmaker už je tady celkem dlouho a já ne, že by mě to nezajímalo, já tam mám celkem dost map, nebo celkem. Já vám to rovnou můžu ukázat a dneska si je všechny zahrajeme a představíme. Nebudu to vykecávat, jdeme rovnou na to. Zdravím vás u nového videa, tady Kubí, váš oblíbený youtuber. Dneska vás vítám u nového videa ze hry Brawl Stars a tentokrát si představíme moje Mapmaker mapy a celkově ikonku Mapmaker na mém účtu, jelikož já jsem reálně ani jedno video nenatočil z tady té ikonky, nevím jak to pojmenovat. Mám tady celkem dost map, jsou to skoro všechny módy, myslím až na ty nejnovější, který přidali, což jsou CJ a Hot Zony, myslím, že by tady potom měly být všechny. Máme tady Brawl Ball, Solo Showdowny, Gem Grabby, Bounty a Heisty a ještě Duo teda Showdowny tady není, nebo jsou. Jo, dokonce tady jsou, ale jak vidíte, nejvíce tady teda těch Solo Showdown map, celkem dost jejich odhlasovaných, celkem dost jich je záporně to, ale mám tady i celkem krásné mapy, který vás doufám budou bavit. Kdybyste náhodou nějakou mapu potkali normálně potom tady v Mapmakeru nějakým prostě náhodných mapách, tak určitě mi můžete rád vědět, každopádně už nevím, jestli tady to vůbec bude hrát, že tady to už jsou celkem staré mapy. Jdem teda do Mapmakeru a můžeme tady teda dát hnedka první Brawl Ball mapu, což je teda Park des Princes. Je to teda každopádně jméno, jo, chybí mi tam, myslím, Esko, je to Park des Princes. Je to každopádně jméno pařížského fotbalového stadionu a vymyslel jsem nějakou takovou jako mapu, to uprostřed těch kostí má být jakože logo Paříže. Hele, uvidíme, zapnem to s botem a zapnem to s crewem, myslím, že tam není žádný bonusový ten mod, jakože není. A je to celkem jako v pohodě mapa, jo, potom se ty kosti tady celkově zničej. A už to potom je vlastně skoro jako overtime, jenom s tím, že nemůžete úplně do stran. A mně se tady ta mapa celkem líbí, je jednoduchá, já mám spíš radši ty jednodušší mapy než ty připlácaný. Protože ty připlácaný jsou potom kolikrát jako takový, neříkám divný, ale nelíbí se mi až tak, když je za to tady ta mapa taková jednoduchá. A jakože mám mega rád jednodušší mapy, jo, já tam třeba, já nevím, já tam mám takových, kolik můžu tam mít, takových 15 map třeba a z toho třeba 7 jich je hodně jako jednoduchých, jo. A skoro většinou jsou všechno ty 3v3, tady ten gol bohužel nepadnul, ale jak vidíte, tady ta mapa je velice dobrá, takže já to asi leavuju, protože tady těch map přece jenom dneska máme dost. Další mapu, tady máme teda Solo Showdown Amazonku, tu hraju nejčastěji v 1v1, takže tu moc dobře znáte, taky si ji můžeme jen tak ukázkově zahrát. Tady tu mapu, já teď nevím, ale myslím, že tady tu jsem, já si teďka fakt nejsem jistý, ale já jsem někde viděl, že ona pak ještě byla, že, ale já už ji mám celkem dost dlouho, já už ji třeba mám vytvořenou takový, jak je vůbec dlouho Mapmaker reálně, od Vánoc? Já už ani reálně nevím, jak dlouho je třeba Mapmaker, ale každopádně tady ta mapa je teda bezbeden, takže tady vlastně máte pavry podle toho, kolik zabijete lidí, ale fakt jako tady tu mapu jsem asi vymyslel já, nebo já nevím. A jako mega se mi líbí tady ten nápad. Nebo nápad, prostě mega se mi líbí tady ta mapa prostě. Jako mám jí mega rád, jo. Proto jí taky hraju na V1. Mega se mi tady prostě líbí ten potok uprostřed a je to prostě mega dobrý. Škoda, že teda není prostředí, že tady je vlastně taková jako poušť a že tady není takový ten prales, jo. Chápeme se. On je myslím na jiných Solo Showdown mapách, nebo on je vlastně jako byl ve hře, ale ještě ho nepřidali do Mapmakeru, což je škoda, protože ten prales by, nebo prales, taková nevím, co to je vůbec za prostředí, každopádně tady ta mapa je velice dobrá. Další Brawl Ball tady teda máme, mapu, tady máme teda mapu jménem Camp Nou, což je zase fotbalový barcelonský stadion. Hele, mám tady rovnou nějakýho týpka, tak rovnou si ho tady můžeme swipenout a můžeme dát tady teda s ním 1v1, proč ne? A jo, let's go. Ani třeba týpek neví, doufám, že nic nebude psát, protože to mě třeba nejvíc štve a zdržuje, ten chat tady v té hře. Je to tak, je to OK, když tady jste s kamarádama, tak OK, ale jinak je to takhle nejvíc naprt věc. Nevzal jsem si úplně nejlepšího brawlera, co se dá dělat, já si dneska chci hlavně zahrát za Crowa. Teďka poslední dobu budu hrát jenom za Crowa, protože si ho chci naučit a zatrénovat.
Jinak kdo neví, tak Crow je můj nový legendární brawler. Takže asi tak. A s Crowem se teďka teda dostáváme do situace, kde teda máme tady proti sobě Mortis a ten bohužel nemůže nic udělat. Takže vedeme 1-0. Let's go. Ale musíme si nabít ultinu, to je jasný. Když si nenabijem ultinu, tak je to špatný. A Mortis to tam bohužel stihnul prostružit, takže to je teda 1-1. Každopádně my teda máme ultinu, takže... Jo. Zapínám štít. A... 1-0, 2-1 teda pro nás. Tady to teda byla kapnou mapa, taky celkem jednoduchá. A mega mě teda baví hrát. Jdeme teda rovnou na další, což je Brawl Ball mapa jménem Jungle. A jak vidíte, tady to je teda nejvíc jednoduchá mapa, která mě může vůbec bavit. A... Tady teda uděláme výjimku, tady je teda nejvíc OP bo, to vám nebudu kecat. A ještě když tady máte na ně krásného toho Warrior Boa, tak to je úplně nejvíc. Vybečička, já jsem si nevzal Voko, takže... takže to je celkem špatný, že jsem si nevzal Voko, to je hodně špatný, jo. To oko jsem si měl fakt jako vzít reálně. A tak co se dá dělat, že? To oko je fakt špatný a El Primo to tam prostrčil. Já jsem mega máčko, že jsem si nevzal to oko, já jsem fakt debil. Já jsem fakt nehoráznej debil, takže to je nejspíš prohraná hra, protože... jo. To jsem úplně čekal, že se tady to stane, takže tady to je GG end. Tady to se fakt jako nepovedlo, jo. Já jsem si měl vzít to oko a bylo by to úplně o ničem jiným ta hra. Ale nevadí, tady to byla hra jménem mapa jménem Jungle. Další mapu tady teda máme mapu jménem Lakes, což je teda Gym Grab mapa a je tady to teda jedna z těch random map, kterou jsem si jen tak stavil. A ona překvapivě je celkem dobrá. Tady se asi nejvíc hraje nějaká Mexka nebo tak něco. Pemka je tady taky dobrá, Šilena taky, protože potom jak tady prostě lítáte, tak je to mega dobrý. A je to tady vlastně mega jako šílený. Vůbec nevíte, kde se kdo nachází a tak. Jo, tady se lítá úplně náhodně. Někdy. Takže vlastně tady teďka jdu proti té Jackyně, která mě teda bohužel vypla. Protože to je prostě Jackyna. Ale ono, jak potom umřete vlastně s těma 10 gemama, potom tak ono se tady potom mega těžce dohání, jo. Jo, a jak koukám, tak Jackyna už mě asi nepustí. Takže tady to je teda další prohraná hra. Bohužel tady nemám teammatey, že? Takže špatný pro nás. Ale skoro jsme ji zabili, to o tom teďka žádná, jo? Kdyby jsme tam teďka dobře se prosmíkli skrz ní, tak bychom ji dokonce možná zabili, ale ona už tady pořád pro nás chodí, takže to je špatný. Ty krása, a zase jeden hit chyběl, ty vole. Jeden blbej hit. To je taková škoda, že ji prostě nezabijem. No a teďka už tady každopádně to má Mexka jednoduchý. Teďka toho můžeme využít. A nebo taky ne. Já jsem to auto jemnu. Já jsem to tak špatně... Karma, bráško. No jo, tady to je přesně to, jak jsem krásně chtěl a mám tady teda nádherný win, jo, na to, jak mě tam Jackyně nás štvala, tak jsme ji krásně převezli a vyhráli, jo. Další má tady teda mapa Mejska, což nemusím představovat, tady tu mapu každý dobře zná, protože tady to byla moje první mapa. A doufám, můžu si dovolit říct, že to je i jedna z mých nejpropracovanějších map vůbec. Na tady té mapce jménem Mejs, což je v překladu bludiště, by to teda mělo být. Tak tady ta mapa je fakt jako velice šílená. Máte tady každý spawn, je tady nejvíc nevýhodný. Teda myslím, že tady ten je nejvíc výhodný, jo. Tady tak, když jsem teďka spawnu. Ale jak každý spawn je tady nejvíc nevýhodný. Každý má nějaký záludněny, což tady vidíte teďka Gaila, který teďka chtěl jumpovat a taky se mu to povedlo, ale my ho tady totálně zničíme si, podle mě. Hej, tak to je taková svině. To je taková svině. A já jdu za ním, já jsem taky dobrý. A nebo i když, já jsem ho netrefil.
Ale krásně jsme ho trefili a vyhráli. Je to teda nebylo představení hry, ale OK, vyhráli jsme hnedka takhle rychle, takže proč ne? A další mapa je teďka tady největší perla, což je, máte tady jenom emoji hada a ano, je to takovýhle had. Je to úplně nejvíc šílená mapa, kterou tady mám. Taky jedna z nejlepších map, kterou tady mám. Je tady to fakt jako největší pecička, musím říct. Tady to je fakt jako top mapa, top strop. Zapomněl jsem tady teda zapnout mod, aby byl šíně rychlejší, protože je celkem potom nereálný doběhnout z konce toho ocasu až na střed, což je jeho hlava. Protože tady vlastně potom máte, já jsem to špatně rozvrhnul, jo, protože ono přece jenom jako udělat hada, jenom z vody a ze země, tady jako bylo celkem hard. A já jsem to neudělal úplně dobře, takže tady máte i části, jako který nejsou úplně dobrý. Což je teďka třeba tady to, že tady ten vlastně tady ta levá část toho hada je víc v mlze, nebo potom jako víc u kraje. A potom to není moc dobrý jako reálně doběhnout, takže jako není to úplně nejlepší, ale mám tady tu mapu úplně nejvíc rád. Vypadá totiž nejvíc dobře a já myslím, že tady to je fakt jako reálně jediná mapa, která tady je. A teďka vůbec nevím, kde je týpeček. Ale líbí se mi, že teda tady není. Že tady se tady krásně takhle můžu pokrást všechny bedničky. OK, on je s Dynamikem a jak jsem říkal, Dynamike je úplně v killu, jelikož se spawnoval u ocasu a ještě když, já myslím, že tam není úplně spawn, ale on se spawnul tady někde, kde teďka je a přesně tam teďka umře. Bohužel. Protože Dynajump mu nedovolí skočit, jak vidíte, tady je ta velká mezera, ale já za to bohužel nemůžu. To je prostě, jsem zapomněl zapnout ten rychlejší mod, ale nevadí, tady to teda byla další mapa. Mega Mejska tu nebudem hrát, je to prostě další bludiště. Kubíku svět, tady ta mapa je mega, tady tu mapu mám taky mega rád. To taky byla jedna hnedka z mých prvních map a tady se hodně hraje Mska, jakože fakt hodně. Vezmem si tady, je to teda nejlepší z Bad Karma Mis, nebo tady je vlastně jedno, jako Star Powerku si vezmete, ale tady ta mapa je fakt jako velice, velice dobrá a hodně lidí teda bavila, když tady teda se mnou hráli třeba na streamu nebo tak, protože vlastně Edgar se tady taky hrál, ale ta Mska ho nádherně totiž blokuje, ne, já jsem taky zapomněl to slovo. Kantruje, jelikož on když ani skočí, tak ona ho oddělá tím jejím gadgetem, že? A teďka tady krásně ten mid pro ní, že jo, protože ona má ten velký range a dosah toho spreje. Takže tady teďka ho krásně odhodíme a takhle krásně jako zešlehneme, jo. Takže tady to je vlastně krásná ukázka tady Msky na tady té mapě. Další mapa je teda Bounty, to je teda jediná moje Bounty mapa a jmenuje se teda Boom Place a je to vlastně mapa, kde máte takhle čtyři uličky a je to prostě taky taková jednoduchá mapa, která mě napadla a je celkem dobrá. Tady hrajou teda Broka, tak ho zkusíme, jestli bude dobrý i tady. Zkusíme si vzít oheň a vezmeme si normálně tohleto. Jump jsem si, nebo já teď nevím co, jako jsem si vzal Star Powerku. A gadget teda. A jo, tady ta mapa je taky dobrá, mega mě baví hrát. OK, má teda Bardo, má teda mega raketu, takže mu to tamhle rozbiju. Což se teda úplně nepovedlo. A Bardo tady asi bude poměrně dobrý, jak na to koukám. Jo. To se mi vůbec nelíbí. No, Barley, kámo. Bardo se tady nezdá. Reálně Bardo jsem tady neviděl. To se přiznám, že fakt ne. A my mu tam musíme nějak dobře nastřelit ten gadget. Třeba takhle. Aby to bylo nějak reálný. Nádhera. A teďka zase vedeme my pro změnu. Ale tady ta mapa bude ještě hodně zajímavá, protože teďka by to bylo fajn, kdyby ten Bardo šel krásně, ne, on nešel krásně, jak jsem si myslel, ale i tak jsme ho nádherně oddělali. Teď máme teda náskok, ale on nás může ještě dorovnat a ještě bude mít modrou hvězdu, jo. Hele, teďka budu čekat takhle, tady nenápadně a budu ho muset odprásnout hnedka, jak tady vyjde. Ale ono teďka nebude úplně jednoduchý, protože on jak mě teďka zabije, tak ono už potom, to bude mega těžký třeba. Nevím, kde je, já určitě vykoukávat nebudu, jo. To určitě nemám v plánu, protože tady, ok, on jde tamhle tudy. Což je hodně dobře taktické umístění. A on se úplně nedosáhne, on takový pocit, A já už tady potom na něj došáhnu, takže... Takže dobrý. Ale teďka je teda poslední 30 vteřin, on něco bude muset vymyslet, takže uvidíme. Doufám, že mě teda nezabije. To by mě mrzelo.
Ale tady to je teda už dobře teda takticky čekání a Barnet podle mě už nic nevymyslí, jo. Já jsem teďka tady krásně rozbil a Barnet proti mě nebude mít šance a já už teďka můžu jít jenom na druhou stranu mapy a vyhrát. Jo, takže nádhera, parádička. Ještě jsme ho jednou mohli zabít, ale dobrý, máme teda další ven. A tady to teda není na viny, je to teda jenom představení hry, mapy. Další teda tady je teda mapa Brawl Ball, který teda byl bohužel zamítnutý, a to teda overtime, je to prostě čistě čistá mapa, čistě jenom na skill. Další mapa tady teda máme 2020 do 2021, jo, týpek je teda offline, aha, OK. Ale každopádně máme tady teda potom ještě 2021, tak já ho teda kiknu. A tady to teda mapa vlastně, kde jste tady šli a tady to se s botama nedá hrát. Tady jste vlastně šli po levý straně. A tam se neutočila a mohli jste utočit až v roce 2021, jo, tam byl takový ten přechod. Takže tu vynecháme, další tady máme teda mapu, ještě se mi nemám pojmenovat, ale je to teda nehorázný budíček, který ještě není dopracovaný. Můžeme tady teda zahrát tady heist, který je velice dobrý, ten mě baví a zahrajeme si ho opět s Brokem. Tady ten heist jsem taky vymyslel jen tak random. Ne jako, že bych prostě chtěl nějak jako úmyslně vymyslet nějakou dobrou mapu a prostě jsem si řekl, tak něco zkusím vymyslet. Jo a vyšlo z toho tohleto. A tady ta mapa je jako překvapivě velice dobrá. Vlastně dostanete se sem jenom pomocí přes teleporty nebo když se tady zničíte takhle krásně zeď. Aha, oni už teďka tady jsou. Wow, ale jako rozhitoval jsem je úplně nádherně. To nebudu kecat. Možná jsem jim teďka i ulehčil cestování, ale teď je to jako velice zase pro nás dobré. Teďka když tady teďka je takhle tady bobsaj, tady to ještě takhle můžeme rozbít. Franka nádherně zabijeme. Jo a teďka tady jsou nejhorší ty spawny, jo. To nebudu kecat. Ty spawny jsou tady fakt jako hnusný. Aha, tady to takhle krásně pobijeme. Tamhle můžeme střelit mega raketu. Ježiši, já jsem se omylem teleportoval. Jo, protože ta raketa vystřelila do toho trezoru. No a jak vidíte, tady se vlastně můžete dostat jenom přes tady ty zelený a modrý teleporty, který zase vystrčí tady, že? Takže by si potom musel udělat cestu tam. Jinak tady to je vlastně nemožný. A Frank tam teďka je s ultinou, takže možná ho to napadne. Nebo možná taky ne. Aha, on je zase tady. Tak, nevadí, ale tady to teda byla představení tady té mapy, což je taky mega fajné. A potom tady teda máme mapu, kterou taky hrajeme hodně na streamech, je to teda mapa Center, kde se vlastně všichni spawnujete na střihu, dáme se tady teda určitě mým botu, dáme se jenom takhle tři. Hodně se tady teda hraje Surge, já jsem tady jednou prohrál s Netou v 1v1, což teda byla osudová hra. A tady ta mapa je teda taky velice dobrá, jo. Vlastně takhle tady všichni spawnujete na středu a teďka všichni budete utíkat a musíte se nafarmit co nejvíc beden a potom vlastně jdete všichni po sobě. Nejvíc se to teda, nejlepší mapa je teda na 1v1, jelikož tady vlastně jste jenom ve dvou, že? Takže to je taky dobrý. Tady teďka krásně tady takhle nádherně nahitujeme tady bedničky, jo? Nádhera. Někde v křoví Jesse, já bych ty bedny je rád vyfouknul. Co se možná povede, jakože povede. Mexku jsme taky killnuli. Tu Jesse zatím nechám bejt, já se takhle nádherně půjdu nafarmit pavry. A no mohli jsme ji asi možná zabít. Ale tady mám teda Stua, tak toho zabijeme. Krása, a teďka tady teda někde bude ta Jesse. Tak to mě jako zajímá někde. Doufám, že teďka tady po mně někde vystřelí, jo. Protože i tady, a tady dobrý. Tak tu tady krásně takhle killneme. No tady to teda byla mapa. Center, a teď tady máme teda poslední solo showdown mapu, což je teda crazy mapa a je to úplně nehorázná chujovina. Tady tu mapu jsem dělal úplně, ale fakt jako nejvíc random, jo. To jsem se prostě koukal na telku a řekl jsem si, že si prostě vytvořím nějakou pěknou mapu. Tak se přesně toho vzniklo tohleto a koukejte se, co to pro boha je. Je to úplně nejvíc random mapa, kterou prostě nechcete hrát a přesně takovýhle typ mapy pořád v mapmakeru, jo. Ale pořád tady to. A to mě tak nejvíc jako mrzí, že, nebo ne nemrzí, ale jako mega mě to štve. No a přesně jako tohle tam je, no. Reálně tady to je nejoblíbenější taktika stavení tam. No a je to vlastně, prostě se dostanete na mid a máte vlastně free pavry, že jo. Takže tady si už vlastně nafarmíte tady, asi by vám to mělo, já nevím jak je to tady je rozdělený, ale tady to je myslím, že je vždycky random. Ale nejvíc jsem tady měl asi 20 pavrů, jo, možná tady dneska bude mít víc.
Ne, hele, 20 powerů tady taky budeme mít, no tak asi to je dobrý. Tak máme 20 powerů, no máme 15 000 zápech, tak teďka jako... Asi good, dokonce jsme zabili nějakou Jessie. Ty boti ani se nevědějí, jak se odsud dostat, oni potom kolikrát se tady teleportnou přes ty teleporty a spadnou do té mlhy, jo. No a teď tady vlastně nevím, kde ani je ten poslední bod. Ale tady to teda exitneme, tady to teda každopádně byly lidi všechny moje mapmaker mapy. A já doufám, že se vám tady to poměrně dlouhý video líbilo. Pokud ano, dejte tady like, pokud ne, tak dejte tady like a odběr, určitě můžete video sdílet. A to by bylo teda všechno, dejte like, odběr, mějte se a zase někdy, ahoj.